How are you today? Good, how are you? Good. Jaký ty kokota? To je jaký jid? Come on ladies, £1 fee. Nice, Zafi. Ano. Čekujte no skop. No pojď, daj mu no-scope. Ani normální skop nevidím. Pojď. Máš to? Už jsem měl konečně nějaký klad. Debil. Nevím. Sám down. jsem debil. Mám si debil. Co dáme, Avrik? Banana fight, man. Oši. Banana knife fight, jo? Nemáme co ztratit reálně. Kupte Jak si banana Kevlara knife? helmu, kupte si Kevlara. Oni říkali, že banana knife. OK. Já zaházím ne? USPčko. Jedu. Zbraně? No já si USPčko nechám. Ne, len nožíkami, len s nožíkami prostě jdeš. Odhadzujem USPčku, nejsem pusy, kámo. Já ich tam vynajfujem všetkých. Kámo, Ja ich na tam Inface vynajfujem. Nevadí. Kámo, neskoro. To spravili jsme s tou. Kámo, keď na nás spravia ambush, tak môže do piče, kde mluvíme. Neo Makala. Very nice. Halo, Dobre, musela. Nemám ho, nemám. Já jsem čel zabil nožem, já jsem úplně. A já jsem čáva zabil nožem prostě. Je úplně krásné. Dobré, Tam stroj. Já je dobré, pojď. Já je další. Ne, knife. Jo, okej. Zabij tě, vypadl. A tebe nezabije, Daj mu. Jo! Nestřílej po nich, oni jdou knife fighty, jdeme knife fighty, pojď. Pojď, ano, pojď kupat. Dobré! Já se dám jeho vylem. Boří boj, skurvený. Prosím, klasický Ondrej. Sorry, já jsem nechtěl. Kámo, no nic, že by 13-0. To je fajn. Otoče. Toto je fajn, to se mi páči. No kámo, už si, ale aj tak si ich reportoval, já to vím. Ne, nereportoval jsem nikoho. No, kámo. Ne. Na začátku, kámo, 3 sekundy prešli. Pojďme další. Jaká já si toho B6 Sparkles pridám, on je reálně pohodák. Jo. Pojďme na mid. Na mid půjdeme. Já už jsou. A ty jsi tady jde. Jeden. Pojdu z banánu. Ne! Já jsem jim. Dobré. Dobré, ale oni mají banánu. Já ho jebem. Měl jsem si nechat pištolku tež. My nemáme bombu. On je pri bombe. On je pri bombe. Já mám prostě Johnny. Fantázia. Sex. Já mu jdem dát tot. Já mu jdem dát... Já jsem mu dal friend request, ten B6 Já tež, aj command mu dám. Sorry.
Že kámo... Ne, Crozer. No, he won't knife, he's pussy. Commanded. Jo, comment. Kámo, dajte mu aj vy comment. Já jsem mu dal. Já jsem dal všechny 3. A odkud vůbec je, čávo? A, No, United... B Ne, side. United Kingdom... Kde bomb, boy? Jde na banán. Však to ví. He's going Banana. banana. Last. I'm snitch. Jo? Ale... Nice. Kámo, ale prostě, proč jdu prostě, no. It's okay, bro. Kámo, čau, nemůžeš ještě napísat, že EZ, no nic, kámo. Let's XM that dress. Kámo, nemám XMu, nemám na nic peníze. Či jako bez Kevlaru? Tohle neslovo. Ne, vůbec kámo, nekupujeme nekam. And dash B. Tohle. Ne, nezabijejte jich, ne, nezabijejte jich. Don't kill him. Pod him B. Nenechte ho. Ne, já chcem knife fight. Můžeš ty, poslední, tak ho nechme. Jo, hente ho nechajte nažive, No, Nechaj to defuse, don't nechaj to kill him. Let the fuse, man, let the fuse. Nechajte. Jo, nechajte ho defusnout. Nechajte defuse, pojď, otočám. Rychle. Tak je defuse. Nestíhá. Ne, to stíhá. Tíha, má defusky, má defusky. Pojď. Ne, defuse to. Iba modrý je kámo Elka dneska. Kámo, tak to byla neskutečná hra, ne? Toto bylo fajn hra, toto bylo fajn. Já jsem byl posledný, kámo. No, dude, that flashbang. Are you fanboy? No, you. Gucci I'm Mucci. fem. He is faggot. No, I'm boy. You are a fame boy. Faggot. Fanboy. Okay, I'm not a fanboy. I'm lie you. Why? Why you not fame boy? Because I'm not fanboy, bro. Cheats. Dobrá konverzace, no. Neseber tu scoutu, kam to tak stokrát to Ne. Já berem XM úroda. Kámo, kdybyš mu dával no scope, kámo. How old are you, bro? 22. Oh, 20. Me too, man. 21. Anyone? Let's go B. Ty starý kokot, Kámo, sami myslíš, že jsi starý kote do piče, vy žebráci. Ty no. Za chvilku 21, kurva, hrajem. Je školkára, má CS-ko. Já jsem školka. Máš školkár. Jo. To nevíš?
Ja chodím do školky, ale ne jak študent, vieš ako. Flash out. Ja aj kúkať ja ti iba. Šoby dement. Však já a vy dva dementi. Já dement, ty dement Já- a on dement. No dobre, poďme, jedeme, Ondro, jedeš. Prídíš, Ondro. Ja nesem říct. Co ste spravili? Já jsem vzadu. Já jsem vzadu. Ale vy ste rozbili hned tú hru, hned, však máme iba Je 2 dobré, kola. já jsem iba... Je 2 kola, že ne to tretí. Však tu ešte vnútri jedno, ale ono je tu. Skúsime. Ne, Je to, sedajte. Ondro, nesí nás tu. Blavino, ty kukéro. Sedaj. Kolo vedlo hlavy. Já tě nepostavím, ježišmarja. Kolo vedlo hlavy, ne? Jdem. Počkaj. A ten vidím iba ten edit, že zkusme to cestný kameň a potom iba ten kat na tu scénu, jak se říkalo. Hoši, nebyl to dobrý nápad. To jsi žijovat, ty kukéro, co robíš? Hoši, vy jste na mě zapomněli. Ty suchosička, kolik Počkaj, ja tam Vy ste vytáhnu, niečo ale nechali. prísahám vám. Drž chvíľku, počkaj. Bo to je, keď je moje mamka, keď ona, to je, keď víte, ona je nejaký mamka, ona je tála z posele, víš, jak. Tak to vypadá, tak to sa cíti to hovno, keď ráno sereš. Po takém dobrém trojdňovém segedínu. Tak to vypadá. Je to celé prekrútené a jde to strašně pomaly. Počkaj, ja to musím vytáhnuť trošku. Co máš na tričku? Dobre. Teraz buďte pripravení. Vyšlo to. To bylo normálně poloce To bylo strom 45 stupňové uhly a iba, že hoši, buďte pripravení. Skúste sa prosím vás to predstavať. Pomoc. Hoši, Ale pomoc. ale Ondro, počkaj, už to vypíná, točí Ondro. momentem. Nech robíš cokoliv, nedá sa s tým nic spraviť. No, lebo... Počkaj, ja to skúsim niečo s tým v reverzu spraviť. Alebo ne, však počkaj, však tu je táto věc chytrá. Ne? Venku je. Dostaň sa ven, no. Dostaň sa ven. No však. Počkaj, už som blízko. Ja ne. To dotáhne. Strom. Počkej, to ja tam. No, nemá toho zasadit na ten strom, ty kuku, to auto. Ty si chodíš na to? Ja som to prevážil, ale zle. Ja potrebujem pomoc. To je vlajka, to je strom. Prosím, zavolajte ambulanciu. Potrebujem pomoc. Mám to. Môžem pustiť teda, Miríka. Áno. Počkaj, áno. A ne. Dobre, tak idem hore. Ty si zalehel. Počkaj, ne, nerob s tým. Počkaj, rob s tým. Čiže ja to potrebujem, aby si to nazvíhal. Dobre, nerob s tým. Tak rob s tým ešte. Jo. Ty si zalehel. Ježišmaria. Dobre, sedajte. Jak to má Prosím vás, dajte mi dole ten vinč. Jak sa tam dal? Ty, že som tam klikal, ale daj ho dole, ringni. Dal to dole? Nechcem nic říkat, ale takto sa akože daleko dostaneme. Ja by som si asi radším... Dobre. Ja vidím vnútro toho kola a tam nic není, tam... Hoši, ja nevidím cestu. Hoši, ja som v aute. Hoši, ja som sa skoro posral. Ale však počkaj, na to sa musí Niekto vystupte a chodte mňa navigovať. Ja idem. Poďme obidva, keby na autu.
Keby náhodou jeden zlyhal. Tak se můžeme vysmít. Vyso na drevo, běž na drevo. Pojď rovno. No, na drevo. Aj, Nejsi už na něm nejsi. Ty jsi Vůbec na něm ne. Bylo první to tam. Ty, co jsi spravil? Mně se líbí, já jsem měl jednu robotu a tu jsem dosral. Ty máš Počkej, ale- kola, ty máš ten plank mezi koloma reálně. Počkaj, já spravím toto, já tě odkapnem a já tě prehodím, jak jsem to spravil předtím. To už je podle mě moc, to už je moc úhyl. Ty pohodě. To je strašné. Je kamarád strašně pohodě. Ale je, koukni, on jede hore. Ty kamarád vyvodil. Ne, koukni tam a to se koukni, on jede hore. Já. To je strašné. Boží. Já mu velmi věřím, Ondro. Hoši, Mirko, ťažko, ale idem hore. Do kam jdeš, Ne, vidím, jak ty víš, že když jde kam. Ondro, No. prosím tě, připoj tady ten vinč, já ho tam odpojím. Ale ne, do toho já robím content, kdo vidí. A jak to mám já spravit, když musím být A dobrý, dole a hore? Pomoc. Hoši, nehádajte se tam, já jsem tu v kritické situaci a zemírám. Kontrolerem dáváš vinč. Keď Ja klikneš kontroler, no dobré. Na plán, koukaj se na ten strom, co je nalevo od toho oného, jakby, tak jak se koukám já tam na to, za tebu, no ten, tak na tento připoj. Za 3, 2, 1, připoj, rychle, připoj. A mačky tlačidlo. Však tlačítko, říkám, smáčkle. Iba jeden Ale krát to je stačí. zelené, iba to má být iba zelené, to je dobré potom. Však je zelené. Dobré, to je dobré. Ahoj. Ahoj. Jedeme hore. To není Ale stlačím se hore, možné. jak taky fajný čerstvo vysám. Však přidáme tam trošku aj plynu, Leone. Ale já mám plný plyn. Tak A to to ne, ti tak nepomůže, když máš onen do vzduchu, nejdeš. až voda. Ale kola ještě nemáme na zemi, co Fakt retardovaný. Nikdy. Děkujeme ti. Daj nám vůbec. Dobré, Leon, daj ručku.